se ještě vždycky ptám, víte první slovo? Znáte to, děcka přijdu, začnu, jako zaspívají první slohu a teď oni jako, jak je přehrávka, tak myslí úplně jako na něco jiného. Říkám, musíte vidět první slovo z té druhé slohy, abyste začali jako všetci. Takže víte první slovo pod naším okrem. To, že rodiče mají zájem, aby jejich děti navštěvovali folklorní soubory, je jisté. Koho je však nedostatek, tak to těch, kteří soubory vedou a mají zájem se dětem věnovat. A jiní třeba zájem mají, ale neví, jak na to. Pro všechny tyto folklorní nadšence byl určen první ročník semináře pro vedoucí folklorních souborů. Prvotní myšlenka vzešla od starosty Prušánek pana Zbyňka Němečka. Region Podluží se myšlenky ujal a uspořádal v sále bytového domu pro seniory v Kosticích velmi zajímavý seminář. Je to zcela nové, rozhodli jsme se tak vlastně učinit, protože bychom chtěli podpořit folklor na celém Slovácku. Takže ta myšlenka vznikla už před delší dobou, my jsme to nějak dávali dohromady, trošičku by to mělo nějakou podobu. Cílem je vlastně, aby se tady sešli ti vedoucí, jsou tady vlastně i hlavní lektoři nebo velmi významné osobnosti tady v tom folklorním světě, když to tak můžu říct. A je to vlastně o tom předávání zkušeností, sdílení, rady a vlastně navazování vztahů. Je tady vlastně 5 hlavních přednášejících, potom vlastně se sem sjeli i ostatní vedoucí dětských folklorních souborů nebo také lidé, kteří by se tomu chtěli do budoucna věnovat, zatím se k tomu ještě nedostali nebo neví, jak s tím začít. A program je takový, že vlastně každý ten lektor má zhruba hodinku, některý má 2, možná dokonce 3 a má tady prostor na svou prezentaci, ukázky svých prací, fotografie a vlastně sdílení těch zkušeností, předávání vlastně rád. Oslovil jsem všechny od rýnské školy, kteří mě došli na ten předslavánek a tam jsem provedl ten nábor. Tam jsem řekl, já teď dávám dohromady tady dětský soubor, tady vidíte, jak to v tom souboru chodí. A když jim to dokážeme vlastně ukázat, tak najednou je získáme a vůbec nemusíme řešit, že jich málo, protože jich málo nebude. Že jí to nebaví, protože to prostě bavit bude. Jo? Že to prostě umře, protože to prostě neumře. Přednášejícími byl pan Jaroslav Švach z Břeclavanu, Vlastimil Ondra z Nivničky, Jana Polášková z Hradišťánku, Vladislava Časná z Jatelinky a Miroslava Hajdová z Kordulky. Sál bytového domu v Kosticích je plně vybaven i technikou a tak lektoři měli k dispozici projektor, promítací plátno a mikrofon. Obec Kostice poskytla zázemí, staráme se o občerstvení, staráme se o to, aby lidem, kteří se zúčastní tady té super akce, aby bylo dobře, aby se cítili příjemně, aby jim hodně toho utkvělo v hlavě. A já jsem ráda, že zrovna v tuto dobu, protože přesně za týden budou u nás hody, takže když vyjdete z této budovy, začnete vnímat to, že se tady všecko chystá na ty hody. Chasa chystá máju před Sokolovnou, umývají se okna, okopávají před zahrádky, takže Kostice teďka žijí naším největším folklorním svátkem roku. Jaký byl cíl semináře? Chtěli bychom podpořit opravdu celkově tady ten folklor na celém Slovácku. Chtěli bychom motivovat vedoucí, kteří buď to už vedou, nebo lidé, kteří by chtěli a neví, jak začít, aby se toho nebáli, aby opravdu tady viděli, že to není. Je to trošku složité, ale ne až tak nemožné. Takže určitě, aby se do toho nebáli a zkusit to, pokud je to baví a mají vztah, určitě ať v tom pokračují.